Dobrý den, milí diváci. Dnešní zprávy z Hodonína zahájíme na tanečním parketu. Plesová sezóna totiž odstartovala a zahájil ji reprezentační ples města. Trikolóry zdobily klopy účastníků 18. reprezentačního plesu města Hodonína. Konal se totiž v československém rytmu. Podtitul plesu přitom nenaplňovaly jen trikolóry, ale i výzdoba a program. V něm se mimo domácích představili soubory ze Skalice, Holíče a Trebišova. Nosný je mistr Swing z Brna, ale jsou tady i dvě cymbalové muziky, jedna místní, jedna ze Slovenska. Je tady místní skupina Notabene a středisko volného času z Hodonína má tady několik zastoupení, jednak skupinu Black and White, jednak taneční soubor, klasik. Každým rokem vlastně se v určitém stylu tady tyto plesy už tradičně odehrávají, takže československý ples. Já si myslím, že to vlastně tady k našemu regionu patří. Jsme na československém pomezí, velice úzce spolupracujeme, vyměňujeme si během roku své zkušenosti, tak k tomu asi patří i tady ta společenská kulturní záležitost, to znamená společný ples. Na taneční parket zval také hlavní host plesu, který byl jak jinak československý. Hodinové vystoupení zde předvedl Elan Revival. Lístky na městský ples bývají zpravidla rozebrány dlouho před koncem roku. Tentokrát je pořadatelé prodávali ještě na místě. Přesto si tuto společenskou událost nenechala ujít řada hostů z politických kruhů. A tak jste tu mohli potkat hned několik senátorů a poslanců. Jsme samozřejmě velice rádi, že přijali pozvání zástupci vlastně našich partnerských měst. Spolu s námi vlastně pořad uvádí pan viceprimátor Holíče, pan Celetka. No a máme tady také hosty z Rakouska, takže jsme velice rádi, že tolik čestných hostů náš ples navštívilo. Díky dobré hudbě, bohaté tombole i ochutnávce vína odcházeli hosté z plesu jistě velmi spokojeni. Historie lidové slavnosti, vinařství, ale také cykloturistika, vodní turistika a lázeňství. Těmito lákadly chce Hodonín dostat do města a jeho okolí návštěvníky. Prezentace Hodonína na veletrhu Region Tour, který se koná na brněnském výstavišti, byla zaměřená právě na tyto oblasti. Historie lidové slavnosti, vinařství, ale také cykloturistika, turistika vodní a lázeňství. Těmito lákadly chce Hodonín dostat do města a jeho okolí návštěvníky. Prezentace Hodonína na veletrhu Region Tour, který se koná na brněnském výstavišti, byla zaměřená právě na tyto oblasti. To jsou všechno místa, které bychom chtěli propagovat, které bychom chtěli prodat, chtěli bychom jít dobře připravení a na druhou stranu se také inspirovat. Hodonín se na veletrhu představuje v rámci expozice Jihomoravského kraje a stánku regionu Slovácko, kde byly k vyzvednutí také materiály z Kyjova, Veselí nad Moravou nebo Strážnice. Máme tady materiály z Mikulčic, potom určitě i zástupce incomingové cestovní kanceláře, Bukovanský mlýn, propagační materiály ucelených akcí, vlastně nabídku kulturních, společenských a sportovních akcí pro tento rok. Totéž i ucelenou nabídku ubytovacích kapacit za region Hodonínská, za Slovácko. Nabídku ještě bych rozšířila o třeba nabídku vinných sklepů, vinařství. Novinky představili Hodonínské lázně, které chtějí i v nových podmínkách, vytvořených aktuálním zákonem o lázeňství, uspět a přilákat klienty, jež si budou procedury hradit sami. Velké možnosti by přineslo také propojení řeky Moravy s Baťovým kanálem. Tím úkolem, který je dlouhodobý, je, aby se podařilo propojit Baťův kanál s tím Hodonínským přístavištěm, takže to je takový malý sen, ale samozřejmě se tady na těchto věcech pracuje tak, aby se tak stalo. Protože ta spolupráce vlastně v rámci celého Baťova kanálu, je to samozřejmě taky přeshraniční spolupráce vlastně se Slovenskem, by tím nabrala úplně jiných rozměrů. Region Tour není jediný veletrhem cestovního ruchu, kterého se Hodonín účastní. Prezentace města se chystá také na veletrhu Slovákia, který se uskuteční příští týden v Bratislavě a na dalších místech. Společná díla vystavuje v Hodonínské galerii ve dne v noci výtvarná skupina Infúze. Na každém z obrazů se podílelo alespoň 5 autorů. Většina výtvarníků chce odlišit svou tvorbu od ostatních, najít vlastní individuální výraz. Pětice malířů, kteří v říjnu 2010 založili výtvarnou skupinu Infúze, jde přesně opačnou cestou. Všechny obrazy tvoří společně. Mě to napadlo, byl jsem inspirovaný, když jsem maloval v Dubňanech s kamarádem, s Milanem Šrutkou, byl fotograf, já jsem mu tam dělal výtvarníka scény a vlastně tam jsem poprvé zjistil vlastně, jak takový konflikt může být i obohacením, že vlastně konflikt je takovou, že může být takovým tvůrčím elementem, konflikt. Tak mě napadlo,
rozvinout to, třeba pozvat víc výtvarníků a pracovat na jednom projektu. Jo, že vlastně ta studnice inspirace už není jenom jedna, ale je znásobená. Zpočátku tvořili každý na jedné části obrazu, postupně se ale lépe poznali a začali spíše nanášet na obrazy další a další vrstvy. Aby se nedostali do stereotypu, zvou někdy na tvorbu také hosty, ať už jsou to profesionální výtvarníci nebo třeba děti. Říkají rovněž, že neexistuje nepodařený obraz, jen obraz nedokončený. Většinou uděláme si nějakou nekonkrétní podmalbu, začneme jako něčím nekonkrétním, nedáváme si témata, necháme to tak viset ve vzduchu, až co ze situace vyplyne. A tak se tak střídáme. Jo? Někdy ze začátku to mělo také svižnější tempo, že jsme se střídali třeba po 10 minutách. Teďka v poslední době jedeme takové soustředěnější věci, že třeba 2 hodinky na tom každý makáme. Jakub Novák, Tomáš Kolafa, Luboš Půlkrábek, Markéta Stávková a Jakub Dobeš zatím svou zajímavou tvorbu a inspirativní způsob jejího vzniku představili jen v menších prostorech. Výstava v galerii Vedle v noci v Hodoníně je tak jejich první ucelenou prezentací. Dobrou fyzičkou zřejmě oplývají strážníci z Hodonína. Stali se totiž již podruhé vítězi memoriálu Zdeňka Jistela v Sálové Kopané. Nejlepší výkony přitom předvedli v posledních zápasech. 4 tuzemské a 1 slovenský výběr strážníků startovali na memoriálu, který byl věnovaný památce zesnulého kolegy. Zápasy se hrály systémem každý s každým na 2x10 minut, což všechny strážníky po fyzické stránce řádně prověřilo. Pořádáme 4. ročník halového turnaje, mezinárodního halového turnaje Malé Kopané městských policií jako memoriál našeho zesnulého kolegy Zdeňka Jistla. Přijelo, oslovili jsme 10 mužstev, zúčastnilo se nám 5. Těch 5 se omluvilo z různých důvodů, ať už jsou to zkoušky, prostě je začátek roku. Domácí výběr nezačal vůbec šťastně, podlehl totiž Holešovu a poté remizoval s Kroměříží. Před posledními 2 zápasy tak měl jen minimální naději na turnajové vítězství. Za ním naopak mířila Trnava, která prvenství obhajovala z loňského ročníku. Hodonínský celek se však nedal úvodními nezdary zdeptat a nadále pomýšlel na úspěch. Ambice máme nejvyšší, protože chceme s tím dát hold našemu kolegovi Zdeňu Jistlovi. A samozřejmě všichni jsou kvalitní. Myslím, že Přerov jako ten bude bodovat vysoko. My jsme první zápas prohráli, ale budeme se to snažit dočinit teda dalšími výkony. Musíme víc bojovat. A to se nakonec povedlo. Hodonín nejprve zdolal Trnavu 4-1 a poté Přerov 5-1 a slavil vítězství. Uspěl také v individuálním hodnocení, neboť Filip Pochylý byl vyhlášen nejlepším hráčem turnaje. Sportem tentokrát končíme Hodonínský magazín. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit příště na viděnou.